Dobrý den, mé jméno je Steak a dnes se podíváme na zajímavosti o třetím prezidentu republiky Miloši Zemanovi. Ano, v týdnu končí desetileté úřadování třetího polistopadového českého prezidenta Miloše Zemana. No a já jsem si řekl, že bychom se taky mohli podívat na nějaký zajímavosti o něm. Pokud se vám líbí moje videa a třeba byste na příští týden chtěli zajímavosti i o budoucím prezidentu Petru Pavlovi, tak tady určitě hoďte like a my jdeme na to. Miloš Zeman se narodil 28. září 1944 v Kolíně. Jeho matka byla učitelka a jeho otec poštovní úředník. Jenže když Milošovi byli 2 roky, tak se jeho rodiče rozvedli a on tak vyrůstal pouze s matkou a s babičkou. Miloš Zeman byl 2x ženatý. Poprvé to bylo s Blankou Zemanovou, se kterou má i syna Davida, a podruhý od roku 1993 s Ivanou Zemanovou, se kterou má dceru Kateřinu. Každopádně, když se vrátíme k jeho studijním létům, tak Miloš Zeman byl tak trochu rebel, vole. Když totiž studoval ekonomickou střední školu v Kolíně, tak nebyl málem připuštěný k maturitě. Bylo to z toho důvodu, že napsal referát na knihu Karla Čapka Rozhovory s TG Masarykem, což byla kniha, která byla v té době zakázaná. Nakonec ho teda k maturitě připustili, ale škola mu nedala doporučení na vysokou školu. No a jelikož nemohl na vysokou školu, tak začal pracovat v účtárně firmy Tatra Kolín. Tam získal nějakou praxi a potom mu bylo dovoleno vystudovat vysokou školu. Takže šel na VŠE v Praze, kde studoval národohospodářské plánování. Po ukončení studia tam dokonce ještě 1 rok učil. Miloš Zeman se nezúčastnil základní vojenské služby. Dostal takzvanou modrou knížku, a to kvůli svojí vadě na srdci. Ohledně politické kariéry Miloše Zemana. V roce 68 až 70 byl členem komunistické strany, ze kterého ale vyloučili, protože nesouhlasil s okupací, kterou na nás udělali vojska Varšavské smlouvy. Když padli komunisti, tak v roce 90 až 91 byl členem Občanského fóra. To, když se rozpadlo, tak v roce 91 až 92 byl členem Občanského hnutí. Od roku 92 až do roku 2007 byl členem ČSSD, který dělal i 8 let před. No a od roku 2009 si založil vlastní politickou stranu SPO Zemanovci. Kromě prezidentování, tak Miloš Zeman byl taky 4 roky českým premiérem, a to od roku 98 do roku 2002. V tuhle dobu, když byl premiérem, tak společně s předsedou ODS Václavem Klausem sepsali takzvanou opoziční smlouvu. To byla smlouva, která zajišťovala podporu menšinové vládě právě Miloše Zemana. Vlastně na tohleto období to úplně vymazalo rozdíly mezi pravicí a levicí. Miloš Zeman byl tvrdým kuřákem a taky alkoholikem. Například ve své prezidentské kampani v roce 2013 řekl, že každý den vypije 6 sklenic vína a 3 panáky tvrdýho alkoholu. Tam se primárně jednalo o slivovici nebo becherovku. Zeman taky trpí cukrovkou a s ní je spojeno i onemocnění nohou, kdy na nohách od kotníků dolů nemá cit. V roce 2015 taky oznámil, že trpí 40% ztrátou sluchu. I to je důvod, proč ne vždycky odpovídá na kladený dotazy, prostě neslyší. Většina z nás si asi pamatuje ten moment, kdy byl Miloš Zeman zvolený českým prezidentem a při otevírání komory s korunovačníma klenotama byl jeden z klíčníků. Zeman se totiž pohyboval nekoordinovaně, působil až opile. Někteří účastníci téhleté ceremonie říkali, že z něj byl cítit alkohol, jiný zase, že ne. Každopádně před touhletou událostí tak byl Miloš Zeman na ruském velvyslanectví, kde ho novináři vyfotili, jak popíjí alkohol. Každopádně ohledně celý téhleté kauzy, tak Miloš Zeman tenkrát řekl, že to byla jenom viróza. Když byl v roce 2017 Miloš Zeman na rozhovoru pro Frekvenci 1, tak tam řekl, že americký herci z Alabamy mu hackli počítač a dali mu tam dětskou pornografii. Kancelář prezidenta republiky to tak chtěla vyšetřit Národním bezpečnostním úřadem, ale nakonec od toho upustila. Miloš Zeman opravdu nemá rád novináře. Dost často je uráží a jednou například řekl: za celý svůj život jsem se nesetkal s blbějším a závistivějším stvořením, než je český novinář. Ono Miloš Zeman byl dost často bezprostřední a občas mluvil tak, jak mu huba narostla. Například v jednom rozhovoru z roku 2014 pronesl, že vláda ve svém konání učinila jednu zásadní chybu, že podlehla panu Kalouskovi a skurvila služební zákon. Další známá nahrávka vznikla, když z rádia komentoval ruskou punkovou kapelu Pussy Riot. Tam působení téhleté kapely okomentoval takhle: takže s prominutím, v textech této skupiny je kunda sem, kunda tam. A víte, co to znamená pasy, pane redaktore? Kunda. V roce 2017, když byl například v Rusku za Vladimírem Putinem, tak mu řekl, že je tam hodně novinářů a měli by se začít
likvidovat. No nebo v roce 2018 reprodukoval vtip, využívající vraždu saudsko-arabského novináře Jamala Khashoggiho. To byl novinář, který byl velmi brutálně zavražděný v saudském generálním konzulátu v Istanbulu. Každopádně i přes tyhle ty všechny různý přešlapy, tak Miloš Zeman má spoustu vyznamenání. Například řád Bílýho lva, řád Tomáše Garrigua Masaryka, velkokříž speciální třídy záslužného řádu Německa, řád Bílého dvojkříže, řád Al-Husajna bin Alího, řád za mimořádné zásluhy, řád Bílé orlice, řád 8. září, řád Srbské republiky a prezidentská medaile Izraele. Ať už byl Miloš Zeman prezidentem, jaký byl, tak jedno se mu musí nechat, zapsal se nám všem do paměti a dlouho si ho budeme pamatovat. Já vám každopádně děkuju, že jste se mrkli na tohleto videjko. Jak jsem říkal, pokud byste tady chtěli zajímavosti o Petru Pavlovi, budu moc rád, když tady hodíte like. No a na mým Hero Hero, který je v popisku videa, tak v týdnu vyšlo videjko hodnocení OnlyFans, konkrétně na Uhlířku, s tím jsme měli podcast v Hypecastu. Jenom chci varovat, tohleto hodnocení už je opravdu jako 18+. Uhlířka nám totiž dovolila, aby jsme se podívali veřejně na její OnlyFans. No, hodně nás to s Liborem překvapilo. Takže kdybyste chtěli vidět tohleto videjko a mnoho dalšího, který mám na svém Hero Hero, tak v popisku máte odkaz. Tady se každopádně můžete podívat na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.